Ach jo.
Cením tady tuhle dopravní situaci, fakt super. No, uvidíme, jak to dál. A typu, že Berič Bombing se vás podrebe nebo něco.
Jinak jsem se chtěl zeptat, tak když teďka dojedu to, tady tou nadzemkou, tak jakmile vystoupím, už rovnou můžu běžet do toho cíle, ne? Myslím, nebo nemůžu? Co tam má čekat? Já jsem si právě říkal, jestli, že to myslím jde, že můžu jít rovnou. Ale nebyl jsem si 100% jist. Takže děkuji, děkuji za objasnění. Hello, back. Thank you for the good luck. Have fun.
Ako vidíme. Ty vole, jeď.
Uhni. Nem az állat, senki nem tudnak. Hello, Lennon, thank you for the good luck. Mm-hmm.
keep it up. We'll see. But thanks for info. Oh, I love this. Like, I thought that I'm like on the left side, and right now I see that. Okay, I'm on the direct opposite. Awesome. Maybe we will drop down to the void. We'll see. Why I can't enter it? Oh my god! Amazing, good job. Wow. To jedu krucí písek. Špatná ulice, měl jsem jet až tady. Nevadí. I hate this spawn like a direct opposite. What the hell?
It's sure. Kámo, rád, že mi teďka rodiče zvonil na barák, abych jim šel odevřít, na to fakt nemám čas, jako. Jako, sorry.
Hello, quest, thank you for the good luck. Hello Marek, thank you for the good luck. Hmm.
OK. Ups, bonka vem, ale... Dobře, Monka 2 TV, omlouvám se, pane Telátku. Dvojí TV. Taxi mission, yes. I think there is a 1 minute 20 maybe. Oni nechápu, jak ty auta fungují, že i z kopce není to auto schopný jet rychlejš než jako to. No asi tak auta fungují, ale jakože kdyby jáček neutrál, je to pravda, kdyby jáček neutrál, tak to asi bude fungovat, to je tedy. Což by tady mohlo docela sejmout, kdyby se během té jízdy ještě podřadil.
Ciao Petrusca. Kurňa, dobrý, uf. Wow! I think I had 58 or no? Okay, I'm driving around. Tak to je úplně nulý, no, ale to je úplně divný. Strašně mě steering tohle auto.
Původně jsem byl taxikář. No to se mi líbilo jistě. Ruci. Wow, děkujeme. I love taxis that they are started immediately.
Yep. Okay, nice.